místo, pane ženichu. Je pro mne vzácným potěšením přijmout manželský slib vás dvou, kteří jste v sobě našli vzájemnou lásku. Vše má určenou chvíli, veškeré dění má svůj čas. Od okamžiku, kdy jste se poprvé poznali, přes chvíli, kdy jste se rozhodli, že se vezmete, až po vaše dnešní ano, jste již hodně zažili, slíbili si i naplánovali. Odvážným poutníkům však bohové olimští přejí. A já věřím, že i vám se podaří proplout všechna úskalí a najít svůj ostrov štěstí. Bylo by krásné, kdybyste jednou po letech na otázku, co nejkrásnějšího vám dal život, mohli oba svorně odpovědět, byl to náš život společný. Táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s paní nevěstou Martinou Kočenáškovou. Ano. Táží se vás, paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem ženichem Vladanem Tetuhem. Ano. Možná tyto chvíle už nebudou pro mě jako dřív, možná budu někdy trochu smutnější, zamyšlenější, ale nesmírně bohatý, protože dnes jsem viděl princeznu a připadám si jako král. Král, kterou jsou všenudál princi Vladanovi. Muži jménem vznešeného jména, kterého bych chtěl tímto přivítat i do naší rodiny a on se tam určitě dobře zapsal. Chtěl bych říct, že mohu ujistit, že mají vždycky u nás dveře otevřené jak pro radu nebo pro nějakoukoliv pomoc. Přeji vám tedy, milí novomanželé, hodně štěstí, zdraví, porozumění a hlavně lásky, protože láska, to je kořenem života.